Tak já vlastně díky bratrům vizitátorům konečně vím, proč kážu často, dlouho a rád. Že ten pohled na vás je opravdu krásný. Takže dneska se taky zase budu kochat s pohledem. Čeká vás nesmírně dlouhé kázání, protože vás mám rád a rád se na vás koukám. No. Jak říkal už Kuba na začátku bohoslužby, v tom uplynulém týdnu my jsme si připomínali jako křesťané jednu událost v tom Ježíšově příběhu, tedy to, kdy on vystoupil zpět k Otci. Ale nebylo to jen tak, že by vystoupil a tak jakože najednou ho nebylo, ale on si pozval nejdřív na tuhle rozlučku svoje nejbližší spolupracovníky, 11 apoštolů, které potom vyslal do celého světa. A na tomhle vyslání, na tomhle poslání my v podstatě stavíme vůbec naši identitu jako církve Kristovi. Kdo je křesťan? To je ten, kdo uvěřil Ježíši Kristu, že když Ježíš říká, jsem s vámi, přišel jsem pro vás kvůli vám a přišel jsem proto, abych vykoupil celý svět, tak jsme mu uvěřili, že to myslí vážně. Že nás má opravdu rád až tak, že byl ochoten za nás položit svůj život. Uvěřili jsme tomu, že byl zkříšen, ale uvěřili jsme zároveň tomu, že když nás posílá do světa, tak nás posílá jako své spolupracovníky a vyslance. Že nás bude doprovázet, že bude s námi a že on bude to svoje vykoupení tohoto světa dokazovat tím, že další a další lidé budou poznávat Krista jako svého spasitele. Být křesťanem neznamená pouze uvěřit v Krista, ale jít do tohoto světa a kázat evangelium. To znamená být křesťanem. Jsme poslaní, jsme vyslanci. A dnes bych chtěl trošku rýpnout právě do toho poslání. Dnes dokončím takovou tu minisérii, co je zdravé, roste. Celé se to vlastně točí kolem 13. kapitoly Matoušova evangelia, kdy tam Ježíš vykládá několik podobenství. Už si pamatujete kolik? Kolik jich tam bylo? Přátelé, jako jsme se uvědovali, jako tolik. Já vím, že to je hezký se na vás koukat, ale přece jenom já bych radši, kdybyste něco poslouchali. Kolik těch podobenství tam je? Takže zkusme si to shrnout. Takže první podobenství, to byste si mohli pamatovat, to je rozsévač, že jo? Tak, to je pilotní podobenství, které se potom rozvíjí dál. Potom je podobenství, to jsme měli minulou neděli, o plevelu mezi pšenicí. Tam je koukol, bacha nepléci s konkolovými. Takže plevel mezi pšenicí. Potom horčice je zrníčko, které je miniaturní a pak z toho vyroste cosi velkého. Potom kvas, který žena vmísí do příměřic mouky. A potom o pokladu, že někdo hledal poklad, našel, skryl ho, koupil celé pole. Potom o perle, že někdo, kdo schání perly, tak objevil jednu opravdu drahocenou perlu a tak vlastně musel se vzdát všeho ostatního, aby koupil tu jednu jedinou. A potom ta rybářská síť, kterou to vlastně končí. To je dohromady 7. Už by, jako, víte co, v podstatě, když už tak trošku znáte tu Bibli a Pána Boha, jak on přemýšlí a ty evangelisty, jak oni píšou, nebo ty pisatelé Bible, buď je to 1, nebo 3, nebo 7, nebo 10, nebo 12, případně 40, tam se těžko trefíte někde vedle, jo. Takže jako v podstatě stačí, jako víte, že tam jich je víc než jedno, no tak 3 a ještě tam bylo něco, 7, to je jasný. No, takže jich tam 7. Já bych rád využil právě těch 7 podobenství proto, abych se na ten náš život podíval
optikou těch podobenství, respektive na ta podobenství optikou právě toho, že jsme poslani do tohoto světa kázat evangelium. Jděte do celého světa a všemu stvoření, každé evangelium. Běžte a zvěstujte evangelium. Získávejte učedníky. Buďte světlem v temnotě. Buďte požehnáním. Buďte blížními. Mnohými různými výzvami to Ježíš říká, ale vlastně to celé se dá shrnout do toho, prostě běžte. To, co po vás Hospodin žádá, je to, abyste v tomto světě byli přítomní, jako jeho vyslanci. Dnes se na to podíváme právě to optikou toho vyslání nebo poslání. Protože na našem životě, na dějinách církve, na všem, co se točí kolem křesťanů, kolem církve, kolem našeho duchovního života, tak vlastně můžeme vidět, že my máme vlastně dvě možnosti. Buď to poslání, které máme, pochopíme špatně a budeme ho vykonávat špatně, anebo ho pochopíme správně, zdravě a potom ho budeme vykonávat zdravě. Že je možné vlastně to též, co říkáme, že jdeme do tohoto světa a jsme světlem v temnotě, nebo že jsme vyslanci Pána Boha, že kážeme evangelium, že je možné to vlastně špatně pochopit, co po nás vlastně Pán Bůh chce. Ale je také možné a přednostně chtěné, abychom to pochopili správně. Já rozumím těm sedmero podobenstvím vlastně jako takovému myšlenkovému materiálu, který nám Pán Bůh dává proto, abychom se podívali na realitu našeho křesťanského života a na realitu Božího království v tomto světě. Takhle to je, přátelé, s tím Božím královstvím. A možná ještě než to dořeknu potom i to konkrétní, co mám dnes na mysli, tak přeci jenom, protože je to trošku nestandardní pohled, přiznávám. Vím o tom. Jo. A tak, udělám takový trošku úkrok stranu teď. Proč mám za to, že je možné o Božím království mluvit i negativně? Že nějaký ten obraz, který je označkován jako, že s Božím královstvím je to tak, jako když, že to je pro mě výstraha. Abych řekl, tak takhle ne, takhle to nemá být. Proč vůbec si troufnu něco takového říct? Žít přece Boží království, je to dokonalé, to je ta Boží vláda a tomu se přece nedá nic vytknout. Mám otázku. Jsou tady někteří mezi vámi, kteří uvěřili v Krista, že jo? Myslím si, že vás tady je většina. Kéž by tady se zvedl les rukou těch, kteří nevěří, ale prostě zajímá je to a hledají. Jo? To nás doufám čeká někdy v budoucnu, ale doufám, že to nebude až... No, že to bude dřív než až v důchodu, ale jako v mé myslím. Ale jako... dobře, jste křesťané. Mám otázku. Která část vašeho života patří Bohu? Jako, jo, když se vezmete jako tělesnou, duševní, duchovní stránku, příběhovou, vztahovou, jo, prostě všechno, co patří k vašemu životu. Která ta část, nebo které části toho života patří Bohu? Všechny? Ha, super. Skvěle. Na základě čeho něco takového si můžeme říct? Jako čím se stalo to, že všechny části mého života, celý můj život patří Bohu? Na základě čeho to říkáme? Rozhodnutí k čemu? Já to chci. Já chci patřit Bohu. A co když on ti řekne, já tě nechci? To rozhodnutí na něco reaguje. Jo, já se můžu rozhodnout, že budu občanem Ameriky, jo, nebo občanem Izraele, nebo občanem Norska. Norové to mají prvně nejlepší, jo, že norská vláda se o své občany stará ze všech občanů na světě nejlíp. Jo. Chtěl bych být třeba, dejme tomu, občanem Norska. Tak se rozhodnu. Co se stane potom? Přátelé, nic. Dál budu občanem České republiky. S mým občanstvím se nestane vůbec nic. Jako moje rozhodnutí je moje rozhodnutí. A co jako? Ono to na něco reaguje. Na co to reaguje? Na to, že my jsme... Promiň?
Dobře, chceš něco dělat, tak dobře, můžeš něco dělat jinak, co, můžeš se usnažit, ale občanem některého státu se prostě nestaneš, protože se tam nenarodil. Třeba Lichtenštejnsko, to je zvláštní. Občanem Lichtenštejnska, pokud teda mám dobré informace, se vlastně nemáte šanci stát. Nejde to, protože jste se tam nenarodili. To je prostě vstupní podmínka, kterou nemáte šanci naplnit. Můžete se usnažit a nebude to. Na čem teda záleží to, jestli já budu nebo nebudu na Boží lásce a v jakém smyslu? No, není to náhodou to evangelium, kdy Bůh říká, já jsem tě vykoupil, jsi můj. A já na to říkám svojí vírou, ano, tomuhle jsem uvěřil. A tam teda se rozhoduju dobrovolně do toho vstoupit a být tedy tím občanem Božího království, být Boží člověk, přijmout Boží lásku, přijmout to, co mi Bůh říká. Je to vlastně jenom odpověď víry na to, co mi bylo řečeno. Bůh mě vykoupil. Povolal jsem tě tvým jménem, jsi můj, vykoupil jsem tě. A já jsem tomu uvěřil. A to je všechno. Ono se to stalo a já jsem tomu uvěřil. Pokud tomu neuvěřím, tak to nezažiju. Je filozofická otázka, kterou nedokážeme odpovědět, co to teda znamená. Jako je, nejsem teda občanem Božího království, když jsem neuvěřil. A to nechme stranou, to není předmětem našeho přemýšlení, protože na to nedokážeme odpovědět. My nevíme, co se děje v Boží hlavě v tuhle chvíli. My jenom víme, že to nezažijeme, když se k tomu nepřiznáme, když to nepřijmeme. Jo. I kdyby to nakrásně byla pravda, že jsem teď občanem Lichtenštejnska, dostal jsem dopis, pokud já tomu neuvěřím, tak to nezažiju. Bez ohledu na to, jestli to je nebo není pravda. Tady na světě to nezažiju. Tak potřebuji uvěřit, abych to zažil. No a teď, když se to přivedete na ty podobenství, s Božím královstvím je to tak nějak. S vaším občanstvím v nebesích je to tak. S vaším životem je to tak. S církví je to tak. Tak tam nemáte jenom pozitivní věci. S vámi jako s křesťany to není tak, že vy cokoliv uděláte je správně. S vaší vírou dokonce to není tak, že vždycky ta víra je příkladná. S Božím lidem tady na zemi je to tak, že ten lid kolísá ve své víře. Ne jenom, že všechno dělá dobře. A mám za to, že my si právě můžeme uvolnit naši mysl, když mluvíme o těch podobenstvích a když o nich přemýšlíme, když si uvědomíme, že Boží království není, jak říká Ježíš, tady, v tomhle, nebo je tamhle, v tamtom. Že ho nemůžeme ohraničit, že Boží království není nedotknutelné, není to nějaká entita, která by se pohybovala tímhle světem jako nějaký Martian, který tady jako nás pozoruje a občas nám pošle nějaké dárky. Co říká Ježíš o Božím království? Není z tohoto světa, je to Bůh sám, který sem přichází, ale to Boží království je mezi vámi. Boží království není tady, tam, tak jako ta moje otázka trošku přihloupla, jako která část mého života patří Bohu, tak levá ruka patří Bohu, ale pravá ne. Protože levá ruka, jako tu jsem si umyl a pravou jsem si neumyl. Jo, takže jako z toho musím usoudit, že tohle z toho tam patří, to se tam nepatří. Jo. Nebo jako, když jdu na bohoslužbu, tak to jsem v Božím království, když jdu do práce, tak to nejsem v Božím království. Jo. To nejde. Ježíš říká, Boží království není tady v tom, nebo tamhle v tom. Boží království je prostě mezi vámi. Ono to vstoupilo do tohoto světa. A ne jako ten pozorovatel. Ono to je v tom světě. A ta podobenství právě mluví o tom, já jsem ten svět koupil. Celý ten svět jsem koupil. Polo je tento svět a já jsem ho koupil. Takže kde je Boží království? Je mezi námi. Je všude. A to neznamená, že všechno v tom Božím království bude dobré. Znamená to, že všechno, i to dobré, i to zlé, patří Pánu Bohu. A on se s tím nějakým způsobem hodlá poradit. V tom je naděje tohle světa. Tak se teď pojďme podívat na ta podobenství. A vlastně optikou toho, co to znamená
mít zdravé poslání. Všichni jsme poslání do světa, ale je možné to taky zkazit právě tím, že pochopíme to poslání špatně. Kde je zdravé poslání a co, v čem je špatné, nezdravé poslání? A ta podobenství vlastně nám to odkrývají. Máme pilotní podobenství o rozsévači, kdy tam vlastně Boží království má trojinej úspěch. Právě díky tomu, že Boží království vstupuje na půdu člověka, který je různým způsobem připraven to Boží království přijmout. Je tam trojinej úspěch Božího království a je to Bůh, který posílá svoje slovo a je trojinej úspěch na základě Boží intervence nebo Boží snahy. A pak tam je trojí úspěch, 100-násobný, 60-násobný, 30-násobný. A pak tam jsou dvě trojičky podobenství, kdy v podstatě jako tam, kde je ten neúspěch, tak tam Ježíš pokračuje v tom a ten neúspěch, on je ještě větší, jestli si myslíte, že to je tak jako s tím Božím královstvím na světě, tak jako růžové. Není, je to velmi... Jsme připraveni, Čech se přizpůsobí, nejenom Kuba, takže jedeme dál. To Boží království si to musí proklestit tím světem. Ono to fakt není jednoduché pro to Boží království, pro Pána Boha samotného, protože prostě se Pán Bůh rozhodl pracovat s lidmi. To je ten problém. Boží království je mezi námi. A protože my lidé jsme takový, jaký jsme, tak to s tím Božím královstvím vypadá všelijak. A tak tam je trojička, kdy tam Ježíš vlastně říká, na tohle, přátelé, pozor. Tohle je pro vás výstraha. Počítejte s tím, že přichází nepřítel, který do toho vašeho krásného sboru zase plevel. Neples koukol a konkolovi. Takže bacha na to, přichází nepřítel, který vám to tam bude aktivně ničit. Ale jak jsem říkal minulou neděli, tím největším nepřítelem není ten nepřítel, který tam dává ten plevel. Co je největší hrozbou pro pšenici? Pamatujete si to z minula? Ano, to jsou ty dělníci, kteří mají úžasný nápad. Půjdeme a ten plevel vytrháme. To je největší hrozba. Ne ten nepřítel, který tam dává plevel, ale ti věrostrážci, kteří říkají, plevel tam nechceme. Musíme ho vytrhat. A Ježíš říká, nechte to tam, všechno to tam nechte růst. Nebojte se. Potom, ne vy, ale potom anděle přijdou, ten plevel vytrhají, až to bude nejdřív vlastně, tak půjdou do ohně, tak půjde do ohně to, co tam nemá co dělat. Nebojte se, ona ta úroda bude dobrá, bude zdravá. Ale vy to nechte, prosím vás, nešáhejte do toho. A potom pokračuje dál. No, ale potom je tam ještě horčice, kterou tam někdo zaseje do toho pole. A to je vůle toho člověka, kterému to tam patří možná. Ne? Člověk do svého pole to tam naseje. A potom tam je žena, která do 3 měřic mouky vmísí trošku kvasu. Já rozumím téhle trojici podobenství, že to je výstraha. Že celá ta 13. kapitola v podstatě je pro nás, kteří se hlásíme k Božímu království a kteří se pozvuzujeme k tomu, abychom to Boží království nějak prosazovali v tomhle světě. A Ježíš nás učí, jak to máme dělat. Aby to bylo zdravé. To, kde já vnímám obrovskou výstrahu, to je právě ta trojice, kterou já jsem si označil 3 termíny od I. Nevím proč od I, ono, protože to byl první termín, tak jsem si říkal, že pak by bylo dobré, aby se to nějak rýmovalo. Jo? Takže to Ičko nemá žádný význam, prostě to jenom jako, že teď mám 3 slova, která začínají na měkké I. Nejsme povoláni k trojímu úřadu. Nejsme povoláni k inkvizici, k imitaci a k invazi. Inkvizice, to je hrozba plynoucí z toho prvního podobenství. Služebníci toho pána řeknou, máme jít a plevel vytrhat.
To dělala inkvizice. A v době, kdy církev vládla světu, tak inkvizice vlastně byla odpovědí na otázku, máme jít a plevel vytrhat? A církev řekla, ano, to je naše poslání, pojďme a vytrhejme plevel. Inkvizice je hrozba číslo jedna. Kdykoliv církev chtěla vymítit zlé lidi, nepohodlné lidi, jiné lidi z tohoto světa, a že to dělala, tak to nejvíc odnesla pšenice. Potom je druhá hrozba, a to je imitace. Na poli vyroste strom, uhnízdí se v něm ptáčci, a když přijdete blíž, tak zjistíte, že to není strom, je to přerostlá hořčice. A to je to, co mě říká to podobenství. Ono to vypadá jako strom. Dokonce i ptáčci se tam uhnízdili, ale on to není strom. To je přerostlá hořčice. Jenže to byl záměr to tam mít. Byl záměr kromě pšenice, anebo možná v horším případě namísto pšenice tam mít hořčici. Je to imitace boží přítomnosti v tomhle světě. Je to zbožnost, která nic užitečného nerodí. Nerodí chléb, jako myslím, jako takhle, koření, i kdyby to byl ten druh, a on to nejspíš není, to jako ten druh, který rodí to koření, ten by takhle nevyrostl, jo? Ale budíš, kdyby náhodou se stal zázrak a ještě by to vyrostlo, takže by to bylo víc koření. Tak tady najednou porovnávám užitek z pšenice, ze které se udělá mouka, upeče se chleba a nasítí lidi. A proti tomu mám užitek z hořčice, kterou si dám k párku. Popravdě řečeno, kdyby ten párek, to je takové vegetariánské jídlo, kdyby tam tu hořčici neměl, tak mě to je úplně jedno. Jo, já tam hořčici vlastně většinu nechci, já si tam dám kečup místo toho. Jo, ten tam neroste zrovna, ten kečup. Ono to nerodí to, co by mohlo nasytit lidi v jejich nouzi. Ono to rodí něco, co lidi baví, co jim chutná. Je to zbožnost, která je kořením života, ale ten život to nezachrání. Máme být solí, ne kořením. Si vybavila hned taková ta hláška Jana Wericha z té pohádky Král byl jednou jeden král. Místo soli dáme koření a chutí bude habaděj. Jo. Tak to je přesně význam pro mě. Význam, prosím vás, říkal jsem to minule, pokud je pro vás ten původní většinový význam, že to je úžasné pozbuzení pro vás, jakože to je to malé boží království, které se rozroste, pokud to pro vás je tím prvním cenným, tak si to ponechte, nikdo vám to nesebere, ani nikdo vám to teď nebere. Jenom vám předkládám možnost se na to podívat jinak. Prostě to je pro mě výstraha církev, která nesítí hladové, která baví lidi, která je kořením namísto toho, aby byla solí. Je to imitace Božího království. Ono to vypadá jako Boží království, ale není. Vypadá to jako strom, ale není to strom. Je to imitace Kristova lidu. A potom je ještě třetí výstraha. To je invaze. Trocha kvasu celé těsto prokvasí. Víte, kdo to řekl? To říkal apoštol Pavel a říkal to jako výstrahu. Což nevíte, bratři, že trocha kvasu celé těsto prokvasí? To přece víme. A na jiném místě říká, teď je čas nekvašených chlebů. Odstraňte kvas, odstraňte starý způsob života. Ve starém zákoně jeden z největších židovských svátků byl Pesach, kdy se měl odstranit kvas. Je čas výjití z egyptského otroctví. Celá Bible vlastně hovoří o tom, že kvas je hrozba.
právě pro svoji moc všechno prokvasit. Tak nemám důvod najednou vykládat ten Ježíšův příměr ke kvasu, Božího království ke kvasu, jakože, protože to je označkováno tím, že to je Boží království, že tak to je to jediné místo, sice nevyložené, ale jediné místo, kde to Ježíš, celá Bible myslí pozitivně. Ne, já to myslím přesně tak, jak jsem to říkal doposud. Boží království je mezi vámi. Takže mezi vámi, když někdo začne někoho pomlouvat a když si na to zvykneme a když si zvykneme na to, že nebudeme mluvit s bratrem, se sestrou na rovinu, budeme to ve skrytu, tak to prokvasí všechno a do toho sboru nikdo nebude chtít chodit, protože tam nebude bezpečí. Pokud mezi námi bude člověk, který bude šířit falešné učení, my ho tam necháme, bude tady moc kázat a on bude vyučovat naše děti, tak to prokvasí náš sbor a pak to tady budeme moc zavřít. Zkrátka, to, co je staré, to, co je špatné, to, co je hříšné, má obrovskou moc prokvasit vším, co je nové, co je čisté. A to se týká církve, to se týká Božího království. Boží dílo na téhle zemi v mnohých případech končí velkým neúspěchem, protože to prokvasilo něčím zlým. Tady v Evropě, konkrétně u nás v republice, se zavírá jedna farnost za druhou. Katolická církev, pokud vím, tak víc jakože roste. Ale ty protestantské církve, ty mají problém. No, a tak bych řekl, my nejsme povoláni ani k jednomu, ani k druhému, ani k třetímu. Jo, a možná to jsem jenom vlastně nedořekl. Proč invaze? Proč jsem to nazval invaze? Protože to je vlastně myšlení těch vroucích křesťanů. Pojďme, já jsem si vzpomněl na takovou tu písničku z 90. let, jdem v nebeské výzbroji obsadit zem. Jo, ono to má krásný, jako takový náboj. A my jsme to v 90. letech velmi jako rádi zpívali na pochodu pro Ježíše a když jsme obraceli celý svět ke Kristu, lidi se nám vyhýbali. Boleť ne. Jo. Jako když si vezmete, kdybych teď šel na ulici a začal bych zem v nebeské výzbroji obsadit zem, tak bych, aha, takže džihad, akorát v křesťanském jako hávu. Jo. Už jsou tady. Jo. Jo, takže nejenom migranti, oni už teď už i křesťani nás tady začínají ohrožovat. Jo? Jo, v tom je invaze. Kvas, který je invazivní. Víra, která je invazivní. Musíš uvěřit, jinak zemřeš. A tam nikdy nevíme, kdy nastane ta přesmyčka z toho, že to je naléhavé zvěstování evangelia, což je v pořádku. A kdy se z toho stane invazivní zvěstování evangelia. A proto Ježíš říká bacha na kvas. Jakmile tam v tom bude víc člověčiny, než vaší lásky, víry a naděje, tak se připravte na to, že to za chvilku budete moct zavřít. A my nejsme povoláni ani k tomu, abychom v Kristově jménu byli inkvizicí v tomhle světě, nejsme povoláni ani k tomu, abychom imitovali Boží království, proto aby to bylo víc šťavňatější a přístupnější obyvatelstvu. A nejsme ani povoláni k tomu, abychom invazivně vstoupili do tohoto světa, provedli invazi, obsadili svět a budeme vládnout. Ani k jednomu nás Ježíš nepovolává. V čem je tedy to zdravé poslání? Zdravé povolání. K čemu tedy Kristovu církev Ježíš povolává. Namísto inkvizice, když si trošku vzpomenete, kteří jste byli v tu neděli, kdy já jsem rozebíral ten text, jo. Namísto inkvizice, tohle z toho inkvizičního podobenství o plevelu mezi pšenicí, tak v tom textu vlastně je jako protiváha rybářská síť. To má stejný závěr, stejný nádech, stejné poslání. Namísto inkvizice je schopnost rozlišovat to, co prospívá k plnosti života a co neprospívá. A to je něco úplně jiného. Buď budete inkvizitory, kteří budou soudit, posuzovat, vyučovat, zabíjet druhé lidi, protože oni ničí tenhle svět přece, anebo budete rozlišovat, co prospívá a co neprospívá.
a s touhle moudrostí půjdete do světa. Tam, kde je imitace, tak namísto té imitace, když tam máte to, co vypadá jako strom, ale je to vlastně jenom přerostlá bylina, tak tam proti tomu v té struktuře toho textu je podobenství o perle, tedy podobenství o nejdražším originálu, který byl ale zrozen v obrovské bolesti. Ta nejkrásnější perla vznikla tím, že ta perlorodka byla hodně poraněná. To perla nevzniká tím, že to je jako, že to je jako zlaté vajíčko, jo, ale něco se stalo, nějaké zranění se událo tomu živočichovi a on to zranění obalil perletí. A když to zranění je moc velké, tak to musí obalit moc velkou vrstvou perletě. Největší, nejkrásnější, nejzácnější originální perla vzniká v bolesti. Proti imitaci Božího království, ono to vypadá jako církev, ale není to, tady máme nejdražší perlu. Máme tady lásku, která se projevuje schopností trpět. Máme člověka, kterého milujeme tak, že my jsme ochotní pro něho obětovat život. A především máme člověka, za kterého Kristus byl ochoten obětovat sám sebe. Je to zároveň člověk, který je proměněn skrze pokání a obrovskou bolest do krásné perly. Je to originál nejdražší ceny. A namísto invaze, kdy tam někdo někam něco dal a ono to vlastně jako prokvasilo všechno invazivním způsobem, tak máme podobenství o pokladu v poli. Taky tam někdo něco dal. Ale je to tam namísto invaze máme evangelium o tom, že svět byl vykoupen. Nebyl prokvasen. Nebyl obsazen, ale byl vykoupen. Ježíš říká, byl člověk, který našel poklad, ukryl ho a protože chtěl ten poklad, tak koupil celé to pole. To není podobenství o nás, jako ve smyslu, že my jsme ti, kteří našli poklad a tak jsme koupili celé pole. Protože Ježíš říká, pole to je tenhle svět. Nikdo z nás jsme svět nekoupili. To je evangelium. Z lásky k člověku Bůh koupil celý tento svět. A cenou té koupě byl život jeho vlastního syna. Kvůli pokladu koupil pole. A pole to je tento svět. Kvůli člověku Bůh koupil celý svět. Tak Bůh miloval ten celý svět, že mu dal svého syna. Vlastně tam se stalo to, že z lásky k člověku se Bůh zamiloval do celého světa. Nechtěl jenom člověka. Jakože tady je ten bídný svět a my si vezmeme toho člověka, s ním něco uděláme, tak tady to klidně chcípne. Na tom nám nezáleží. Tady vidíme, jaký má Bůh postoj k tomuhle světu. K celému tomu světu. Ať v něm je dobro, zlo, ať v něm jsou zvířata, kameny, ať v něm je člověk, který je dobrý, zlý, porušený, posvěcený. Bůh nás koupil. Nejdu do světa proto, abych ho obsadil. Ale jdu do světa, protože ho miluju. To je obrovský rozdíl. Není to návod na činnost. Je to na jedné straně výstraha. Nejste povoláni k tomu, abyste byli inkvizitory, abyste imitovali něco, aby to bylo přijatelnější a abyste invazivně vstoupili do světa a obsadili ho. Chci po vás, abyste rozlišovali to, co prospívá životu, abyste se vložili svoji vírou do toho, že jste tou nejdražší perlou, která kdy byla zrozena, protože byla zrozena Kristovou obětí. Vy jste tou perlou, tak podle toho žijte. Potom pro vás budou tou perlou ti druzí, až to pochopíte a prožijete naplno.
člověk je tou perlou. A nakonec celý svět díky pokladu získal nového majitele. Celý svět, proto Ježíš říká učeníku, běžte a kažte všemu stvoření evangelium. Celý svět díky lásce k člověku dostal nového majitele. Byl vykoupen. Celý svět se má skrze církev dozvědět, že jsme Božími dětmi. Že Bůh tento svět koupil. A my je zveme k tomu, aby tomu uvěřili. Protože pokud tomu ten svět neuvěří, tak to nezažije. Pokud tomu uvěří, tak to zažije a stane se každý ten člověk, který tomu uvěří, dalším vyslancem, který jde do dalšího kousku světa, který to ještě neslyšel a ještě tomu neuvěřil. Přátelé, kamarádi, celý světe, Bůh je mezi námi. Bůh nás, mezi námi není jako pozorovatel, jako posuzovatel, ale jako majitel světa. On si ho koupil. Cenou toho té transakce byla cenou za boží touhu mít celý svět byl život vlastního syna. Takže k čemu jsme posláni? Jsme posláni k tomu, abychom šli do celého světa a kázali evangelium. Ale bacha na sklon k inkvizici, bacha na sklon k imitaci a bacha na sklon k invazi. A pojďme do světa a kažme evangelium, protože ten svět se musí dozvědět, že je vykoupen. Amen. Tak já myslím, že můžeme teď chviličku zůstat v tichosti. Uvědomuji si, že to pro vás nikdy není asi jednoduché, když na vás vychrlím tolik různých myšlenek a takových třeba i dalších hlubších souvislostech. Tak to zkuste teď jenom tak jako rozdýchat, promyslet a zkuste především se v těch příbězích najít. A připusťte, že i takhle se na ten biblický text můžeme podívat. A máme chvíli na modlitby, takže nebudu vyzývat někoho, kdo má začít se modlit nahlas. Pokud budete mít touhu se modlit nahlas, budete mít tu vnitřní pohnutku, kterou potřebujete nějak vyjádřit, tak to vyjádřete v hlasité modlitbě. A celou tu chvíli uzavřeme modlitbou Páně.